2-0 po prvních 20 minutách. Takové bylo skóre tuto neděli na vsetínském Lapači při úvodním zápase nové prvoligové sezóny. Hostující Frýdek Místek v bílých dresech se ale s tímto stavem nemínil smířit a za asistence podešvy se Rozum postaral o snížení na 2-1. A hned poté domácí ke své velké škodě nedokázali využít přesilovku 5-3. I nadále si udržovali na soupeře herní tlak. Ovšem heslo "nedáš, dostaneš" zafungovalo s neomylnou přesností. To když po vhazování ve třetině Vsetína Gogolkovu bombu od modré dorážel za Hromadova záda Štubňa a bylo vyrovnáno. Hned ve druhé minutě závěrečného dějství při vlastním oslabení se Slováčkovi vyplatilo aktivní bránění, při kterém získal puk a na konci rychlého brejku vymetl pavučiny v levém horním rožku Láničkovi Svatyně. Obdobná situace nastala o několik minut později. Znovu při oslabení Vsetína byl do solo akce vyslán Vaněk, ovšem kotouč z lopaty mu tentokrát Láníček vypíchl. Psal se čas 57:17, když Hruška zpoza branky nahrál Zubkovi a ten razantní střelou s příklekem rozvlnil síť hostů naposledy. 11:30 platících diváků tak bylo absolutně spokojeno. Vsetín porazil v prvním zápase doma Frýdek Místek 4-2. Další duel hrají žluto-zelení doma už tuto středu, kdy zde budou hostit Přerov.